Kriminalisté na Žďársku rozkryli síť drogových dílerů. Zahájili trestní stíhání 24 osob. Při domovní prohlídce a prohlídkách nebytových prostor se našel pervitin, extáze a marihuana v celkové hodnotě přes 300 tisíc korun i 90-tisícová hotovost. Ze zvlášť závažného zločinu je obviněn 22-letý muž. Stáří zadržených je v rozmezí od 18 do 34 let. Od začátku školního roku funguje na střední průmyslové škole ve Žďáru nad Sázavou Centrum obnovitelných zdrojů energií. Fotovoltaické panely, sluneční kolektory, tepelná čerpadla či kogenerační jednotky se shromáždily na jednom místě, aby se s nimi studenti naučili zacházet. Stejná pracoviště se budují ještě na střední škole stavební v Třebíči a v Jihlavě. Jen ve Žďáru centrum stálo více než 6,5 milionu korun. Velkou část nákladů ale pokryje dotace z integrovaného regionálního operačního programu. Škrobárny Pelhřimov kvůli letošní nízké úrodě brambor očekávají pokles výroby škrobu asi o 30%. Proti předpokladu není významně vyšší ani obsah škrobu v hlízách. Z kraje sklizně sice škrobnatost vypadala nadějně, ale pak klesla a v součtu se bude pohybovat na průměrné hodnotě. Cena škrobu tedy poroste. Jak dále informovali české noviny, kromě škrobáren Pelhřimov, v České republice vyrábí bramborový škrob už jen Likeby a Milex v Hražďovicích. 10 vybraných studentů oboru kuchař-číšník z Jihlavské střední odborné školy služeb si v pondělí vyzkoušelo přípravu osvědčených receptů z Vysočiny za použití bioproduktů od místních farmářů. Na správné postupy dochucení i servírování dohlížel zkušený kuchař Michal Hugo Hromas. Přítomné čekala ochutnávka žitného chleba s kozím sýrem a medem, kucmouchu s černou omáčkou z povidly a slaninou, černého jelítka a cmundy s pečenou hruškou a cibulí, stejku z vepřové panenky se švestkovou omáčkou a tradičního krajového mrkvance. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.